hambár a my se můžeme podívat 104 a 30 metrů na být elegantní do telemarku. Úžasná práce. I to by to ale na vedení nestačí. Dajky to je druhý. Tomuto skoku nelze vyčíst vůbec nic. Dajky se ukázal, že byl po právu označován jako velký talent. Ne úplně ho naplnil, ale ještě má čas, aby to nějak napravil, zachránil. 3x19,5 pro Dajky Hojta. Do vedení